jak se máte? Já jsem Honza Salák, žiju na Floridě a na tenhle channel vám dávám užitečný videa, který by se vám mohly hodit, pokud jste v Americe čerstvě anebo se teprve chystáte sem stěhovat. Bydlení v Americe, no to je obří téma. Takže dneska bych chtěl jenom lehce mluvit o pronájmu a konkrétně tady na jižní Floridě. Chtěl bych se podělit o svou vlastní zkušenost, čím jsem procházel, když jsem se sem přestěhoval natrvalo. Když jsem poprvé přiletěl do Spojených států natrvalo, tak jsem si samozřejmě sehnal Airbnb na pár týdnů a začal jsem hledat nemovitost na pronájem. Proč na pronájem? Za prvé proto, že jsem neměl peníze na to, abych si nemovitost koupil, a za druhé, i kdybych je měl, tak bych vám to nedoporučil. Protože i když si uděláte sebelepší online průzkum, nebo sem dokonce pravidelně jezdíte jako turisti, tak stejně nezískáte ten správný obrázek o tom, jaký je to žít v nějaké lokalitě. Ten získáte, až když tam skutečně 24 hodin denně, 7 dní v týdnu bydlíte. Já osobně jsem hledal rodinný dům, nechtěl jsem byt, nechtěl jsem řadovku a to z důvodu soukromí jsem na to zvyklý z Česka a máme pejska, tak proto jsme si říkali, že rodinný dům bude pro nás to optimální. Začal jsem hledat na internetu, na serverech jako je Realtor nebo Zillow nebo dokonce Facebook Marketplace. Pár nemovitostí se mi líbilo, tak jsem tam napsal, ale po pár dnech jsem zjistil, že se mnou nikdo nekomunikuje. Až potom jsem se dozvěděl, že tady na Floridě to funguje tak, že vy potřebujete mít vlastního makléře, který vás zastupuje. To znamená, že vy máte svýho makléře a ten komunikuje s makléřem toho majitele té nemovitosti. Ten váš makléř má přístup do něčeho, co mu se říká MLS. Je to obdoba českých e-realit, ale nemá do toho přístup široká veřejnost, ale pouze licencovaný makléři. To je první hrozně důležitá věc. Najděte si dobrýho makléře. Protože já jsem poprvé neměl dobrýho makléře, byla to slečna z Dominikánské republiky, která byla velice milá, ale měla velký problém cokoliv vyjednat. Pokud jsme chtěli vyjednat třeba slevu na nájmu, nebo pokud jsme se chtěli domluvit na nějakých podmínkách, ona vlastně nebyla schopná nic zařídit, protože byla hrozně milá. Ale když máte někoho, kdo je na vaší straně a jedná se o peníze, tak samozřejmě chcete někoho, kdo za vás kope. Takže určitě najděte si dobrýho makléře. Určitě na Google najdete hodnocení jednotlivých makléřů. Ve skupinách na Facebooku a různě jsou i makléři, kteří mluví česky, takže zkuste tam nahodit ten dotaz a zkuste si sehnat klidně makléře, který mluví česky. Makléře jsme si najmuli, nebojte se, nic vás nestojí. Je to jako v Česku, makléři jsou placený provizně, to znamená, že vás to nebude nic stát. Sdělíte mu svoje požadavky, co hledáte. Já konkrétně jsem řekl, že chci rodinný dům, že chci, aby v tom nájmu, to je důležitý, bylo povoleno mít zvířata, konkrétně psa, a to velkýho psa, což vám samozřejmě může hodně zúžit ty možnosti na výběr. Nicméně i tak v Americe je nemovitostí hodně, takže se toho nebojte. On je zadá do toho MLS, nebo pokud používá nějaký jiný systém, tak to zadá do toho svého systému a začne vám na e-mail posílat nabídky, které odpovídají těm vašim požadavkům. Vy si je projdete a pokud se vám něco líbí, tak se s ním domluvíte na prohlídce. Jeden tip. V Americe, nebo konkrétně tady na Floridě, mají z 90% makléři úplně otřesné fotografie těch nemovitostí. Takže nebojte se toho, když ta nemovitost vypadá tak nějak na fotkách, tak ve skutečnosti bude moc hezká, takže nebojte se toho, běžte do toho. Přijeli jste na prohlídku, nemovitost se vám líbí, super, o tom, jak reálně vypadají standardní americké nemovitosti, udělám jiný video, protože, jak jsem řekl, to je obří téma, ale nemovitost se vám líbí a řeknete, já ji chci, já do toho chci jít. Co dál? Teďka přijde trocha byrokracie a trocha té šikany, pokud jste tady noví, ale nenechte se odradit. Řeknu opět svou vlastní zkušenost. My jsme si vybrali dům, který se nám moc líbil a řekli jsme makléřce, ano, tenhle ten dům chceme, chtěli bychom se nastěhovat. První, na co jsme narazili, že tím, že jsme tady noví a nemáme tu historii,
tak samozřejmě někteří pronajímatelé jsou trochu skeptický a nemovitost vám třeba vůbec nechtějí pronajmout. Bylo nám řečeno, prokažte příjmy. Tak jsme jim poslali výpis z účtu, že máme víc než na 2 roky nájmu dopředu. A oni řekli, to nám nestačí, my potřebujeme příjmy. Tak jsme jim poslali daňové přiznání z našich evropských firem. Ale v tom se samozřejmě Američani nevyznali a řekli, vy nejste zaměstnaný, tak vy nemáte výplatní pásku, vám to nepronajmeme. A měli jsme smůlu, tak jsme hledali dál. Našli jsme jinou nemovitost, která se nám moc líbila. Tam nám majitel řekl, ano, pronajmeme vám to, ale protože jste tady noví, tak po vás budeme chtít 6 měsíců nájmu dopředu a těch 6 měsíců se bude používat až na konec vaší smlouvy. To znamená, my bychom zaplatili 6 měsíců dopředu, ale hned další měsíc bychom nájem museli zase zaplatit a zase a teprve až by nám končila smlouva, tak půl roku před koncem smlouvy bychom nemuseli platit nájem. Vzhledem k tomu, že to bylo $30 000, tak jsme si řekli, to je docela drsný, aby po nás chtěl někdo 30 000 dopředu, ale další měsíc hned musíme nájem platit. Proto jsme řekli, do toho my nepůjdeme. Tak jsme si našli třetí nemovitost, která se nám líbila a tam nám makléř řekl, ano, pronajmeme vám to a chceme 6 měsíců dopředu, ale použijou se hned na začátek, že 6 měsíců nebudete muset platit nájem. Tak jsme řekli, dobře, v tomhle případě to bylo, $25 000 dopředu, tak jsme si řekli, je to hodně peněz, ale nemáme se tolik na výběr, jsme tady noví, musíme se s tím smířit a přistupujeme na vaše podmínky. Takže buďte připravení na to, že po vás můžou chtít několik nájmů dopředu a mějte ty peníze připravení. Domluvili jsme se, přistoupili jsme na podmínky, dál je třeba jako první zaplatit 1 měsíc jako takzvaný depozit, který jde na účet té realitní společnosti a reálně ten se používá na výplatu těch makléřů, to znamená toho makléře vašeho a toho makléře, který zastupuje toho majitele. Na základě toho dostanete smlouvu, kterou podepíšete. Můžou tam být samozřejmě další administrativní kroky jako background check nebo schválení HOA a další, ale všechno záleží na tom, kde jste, kde bydlíte, jakou nemovitost hledáte. Ten proces může trvat pár dní, není to nic hroznýho, dost často ten background check je hrazený tím majitelem té nemovitosti, anebo je hrazený z takzvaného application fee, který dost často musíte zaplatit dopředu, je to od $50 do $200, opravdu záleží na společnosti a na makléři. Následuje final walkthrough, to znamená, že si přeberete tu nemovitost, to znamená, že předtím, než váš nájem začíná, tak se jdete do té nemovitosti podívat a říct, je všechno v pořádku, anebo tady tohle nefunguje, tady to bychom chtěli opravit a tak dále. Když proběhne ten final walkthrough, tak ten makléř toho majitele očekává, že mu předáte takzvaný cashier check, což je šek z banky, kde mu předáte ten zbytek toho depozitu. To znamená, pokud jste se domluvili na začátku na 6 měsících, 1 jste zaplatili jako depozit té realitní kanceláři, tak dalších 5 měsíců dáte tímhletím cashier checkem tomu makléři toho majitele té nemovitosti. Ten si ho převezme, váš nájem začne a vy se můžete nastěhovat. Skvělý, nemovitost máme, je potřeba ještě udělat pár drobností. Za prvé FPL, je to obdoba českého ČEZu, tak vy sami si musíte zřídit účet na elektřinu pro svoji nemovitost. Opět bohužel tím, že jste tady noví, tak FPL po vás pravděpodobně bude chtít nějaký depozit. V mém případě to bylo $400, vzali si ode mě $400 dopředu a řekli, že pokud budu splácet v následujících 2 letech, tak po 2 letech mi těch $400 vrátí. Elektřina v Americe funguje trošku jinak než v Česku. V Americe platíte každý měsíc přesně tolik, kolik spotřebujete. Máte dokonce aplikaci, kde vidíte každý den, kolik jste spotřebovali, kolik aktuálně spotřebováváte a můžete si přesně zjistit, pokud je někde nějaký problém nebo byste chtěli na elektřině ušetřit, tak to přesně vidíte v té aplikaci. Další věc, kterou potřebujete udělat, ale to se liší, nemovitost od nemovitosti, je voda. Některé nemovitosti vyžadují, abyste si přepsali vodu na sebe, ale ve většině případů, konkrétně tady na Floridě, ten majitel nechce přepisovat tu vodu na sebe a platíte to jemu. My jsme to takhle měli, když jsme bydleli v Broward County ve Westonu,
tam se nepřepisovala voda a tam jsme posílali ty peníze přímo tomu majiteli té nemovitosti, ale třeba teď, když bydlíme tady v Palm Beach County ve Wellingtonu, tady jsme si zařídili vlastní účet a tady to platíme přímo městu. A teďka pár tipů z mý vlastní zkušenosti. Pokud hledáte pronájem rodinného domu stejně jako já, tak vám doporučím určitě zainvestovat do waterfront domu. Vidíte to tady za mnou, znamená to, že za sebou nemáte sousedy, ale máte tam nějakou formu vody. To znamená kanál, řeku nebo jezero, jako to máme tady. Proč je to důležitý? Nebudu mluvit o věcech, jako je výhled nebo soukromí, ale opravdu prakticky. Pokud máte za sebou sousedy, tak ve Spojených státech je běžný, že každý člověk, co má dům, si najímá zahradníka nebo zahradní firmu, která mu pravidelně chodí sekat trávu, vysát listí a tak dále. Tyhle ty společnosti všechny využívají motorové sekačky, motorové fukary a vysavače na listí, které jsou neuvěřitelně hlučný. A teď si představte, že máte vlevo souseda, vpravo souseda a za sebou další 3 sousedy. Každý z těch sousedů má svýho zahradníka a každý ho má domluvenýho na jiný den v týdnu. Což znamená, že můžete klidně celý týden poslouchat kravál jak z motorový pily. A to opravdu nechcete. Bohužel vám nepomůže ani zavřít se vevnitř v domě, protože konkrétně tady na Floridě neexistuje nic jako dvojsklo nebo trojsklo nebo klasicky otvírací okno. Všechno jsou šoupací okna s jednou tabulkou skla v hliníkovém rámečku, který nemají absolutně žádnou zvukovou ani tepelnou izolaci. Prakticky tam není rozdíl, jestli to okno máte otevřený nebo zavřený. Druhý tip, který bych vám dal, ale samozřejmě všechno záleží na preferencích. V Americe jsou hodně populární tzv. Gated communities, což znamená, že to je čtvrť, která je obehnaná zdí a jsou tam pouze třeba 2 gatey, 2 vjezdové brány, kde je ochranka. A jsou tam závory. A do této čtvrti se dostanete pouze, pokud máte na autě čárový kód, který dostanete, když se tam nastěhujete a nikdo jiný se bez vašeho vědomí do té čtvrti nedostane. Když za váma přijede návštěva, tak musí předat pas nebo řidičák nebo nějaký doklad totožnosti té ochrance na té vjezdové bráně a říct, za kým jede a oni vám zavolají. Dobrý den, víte, že sem za váma jede ten a ten člověk? Vy řeknete ano, oni ho pustí, anebo řeknete ne, já o něm nevím a oni ho nepustí. Zní to skvěle. A jako je to skvělý. Je to skvělý, je to velice bezpečný, ale samozřejmě narazíte na určitý nepohodlí třeba, když si chcete nechat přivízt jídlo přes Uber Eats. Může se stát, že se vám ten člověk z té brány nedovolá, protože nevím, z čeho jsou tady stavěný ty domy, ale konkrétně, když jsme bydleli v Broward County, tak se nám stávalo, že uvnitř domu jsme neměli signál. Je to neuvěřitelný, ale stává se to a v tu chvíli samozřejmě máte problém, musíte na ten gate jet, musíte to tam vyřídit a tak dále. Samozřejmě pokud bydlíte na předměstí, který je bezpečný, tak si myslím, že ten gate není až tak nutný. Bydlíme teďka v Palm Beach County, v rezidenční čtvrti, gate tu nemáme a je to tu velice bezpečný. Je pravda, že jenom v naší ulici bydlí 3 policajti, takže tady parkují ty policejní auta. Možná je to tím, že už jsme dál od města, ale je to tady v pohodě. Takže záleží na vás, jaký máte preference. Samozřejmě, pokud jste s dětma, tak ty gated communities nabízejí i určitý další výhody. Nejenom to bezpečí, ale zároveň ten jejich clubhouse, kde většinou máte fitko, bazén a další věci, které jsou součástí toho nájmu. Jiná věc by to byla, pokud byste byli majitel té nemovitosti, ale o tom si řekneme zase někdy jindy. Každopádně moc vám děkuju za pozornost. Pokud byste měli jakýkoliv dotaz, tak mi prosím pište. Dotazy prosím nepište do komentářů, ale pište to přímo mně. Pokud ale máte jiné zkušenosti než já, chtěli byste nějak doplnit, tak určitě komentujte a určitě dejte like a subscribe. Moc díky, mějte se pěkně a těším se na vás příště. Čau!